Krásný den, milí diváci a posluchači. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Klenoty života na Svobodné televizi. Mým dnešním hostem je Mojmír Mišun. Vítám vás tady. Těší mě. My se dnes budeme povídat o Velké Tartárii, také o dějinách a historii trochu jinak. Ač si myslím, že naši diváci mají jisté povědomí o tom, že nějaké věci jsou jednoduše jinak, než jak se o nich mluví v tom hlavním proudu, tak ty informace, které přinášíte vy, jsou alespoň pro mě nové a jiné. Pojďme tedy k tomu dnešnímu povídání přistoupit s otevřenou myslí. A k tomu bych se zeptala, co byste poradil, jak přistupovat ke zpracovávání informací právě s otevřenou myslí, tak aby nám do toho nevstupovalo nějaké hluboko vžité dogma, co je a co není normální, nebo co je a co není možné. První bych chtěl říct, že to téma, které jste nadhodila, je, byť se nezdá, dost složitá. A i já jsem netušil tím, že se začnu věnovat slovanství, co všechno objevím a že do jisté míry začnu i pochybovat o tom, jestli slovanství je slovanství, jestli i ten termín není uměle vytvořený pro nějaký popis nějaké části populace pro tuto dobu, po tom posledním resetu. A jinak chci říct, že moje primární záběr byl původně na slovanství. Pak se to trošku rozšířilo o studium véd, což je taky velice zajímavá oblast. A pak zejména poslední 3 roky z toho slovanství jsem víc soustředil to úsilí na ty dějiny. Začalo mě zajímat to, že věci, které jsem tam pozoroval, byly v uvozovkách nějaké procesy v těch dějinách byly směřovány proti Slovanům. A jako kdyby Slovani byli na mužce nějaké silné řídící moci, jako kdyby Slované potenciálně ovládali nějaké vysoké duchovní poznání, morální a mravní kvality, a že to, co se tady na zemi jakýmsi silovým způsobem uplatňuje, tak se snaží celou tento způsob bytí, žití na zemi eliminovat. Jako kdyby někdo měl v plánu, aby se na zemi žilo úplně jinak, než jak by to bylo podle nějakých duchovních, mravních kvalit, nějakého duchovního rozvoje a vzestupu. No a když se vrátím k těm dějinám, tak jsem se snažil vlastně najít nějakou stopu, co se tady vlastně dělo. Pořád jsem se držel té linie, že hledám nějaké původní dějiny Slovanů. Je to slovíčko Slovanů, beru jako pracovní pojem. A protože mě zejména přišlo, že pokud připustíme, že na počátku 19. století byla nějaká apokalyptická až katastrofická událost, která změnila chod dějin lidstva, že předtím tady byla civilizace, společnost úplně jiného vyladění, úplně jiného projektu, tak je pro mě jako zajímavé, že se snažím zrekonstruovat nebo zjistit, co se teda vlastně stalo. A že vlastně, když jsem se původně věnoval slovanství, tak jsem narážel na takové zvláštní informace, artefakty, popisy, vykopávky, které do té oficiální historie vůbec nezapadají. Takže pak se můžeme dotknout i o, že je dobré rozlišovat pojem historie a dějiny. K tomu se dostaneme. Takže to slovanství bylo pro mě nějaké vodítko, že narážím opakovaně v kontextu slovanství na doklady, které evidentně se vykopaly, evidentně se popsaly, evidentně jsou takové mapy nebo příběhy, a přesto nejsou součástí oficiální historie. Takže pokud bychom použili způsob, jak jsme zvyklí myslet i logicky racionálně, tak to by byl vývod, že buď jedna nebo druhá teze je platná.
že pro dané časové období nemůžou platit dvě teze, dva rozdílné výklady událostí, že to zkrátka není možné, to bychom potom museli prožívat jiné reality. Takže je potom zvláštní, že jakési doklady o vyspělé nedávné civilizaci jsou reálné, jich poměrně hodně. Z nějakého zvláštního důvodu si oficiální historikové těchto dokladů vůbec nevšímají. Komentování těch dokladů se v podstatě vyhýbají anebo je zesměšňují. No a pro mě to naopak bylo výzvou rozlišit, jestli ten oficiální výklad historie je tak pevný, správný, a nebo jestli ty náznaky, že věci mohly být jinak, naznačují úplně jiné dějinné události, jestli nejsou mnohem pravdivější. A to potom vede v takovému až absurdnímu závěru, že to, co jsem absolvoval při prohledávání oficiální historie a při prohledávání oficiální historie se najednou narážel na, že se přede mnou vytvářely, vynořovaly zase dějiny, tak jsem pojal ponětí, že něco podobného musí určitě absolvovat každý v jiném oboru. Jestli to je léčitelství, kosmologie nebo nějaký duchovní systém, takže musí i v tom jiném oboru docházet k nějakému závěru, že předchozí civilizace znala v rámci toho vesmíru, toho poznání mnohem víc než my dnes. A že v tom daném oboru je něco špatně a že se spoustu velice pokročilých a užitečných událostí postupu nezachovalo technologií. A pak jsou jenom k tomu důvody, v jakém systému vlastně teď žijeme, když ten předchozí systém to ovládal, to znal a používal. A jestli k tomu i není nějaký speciální záměr to lidské poznání velice precizně kontrolovat, omezovat a směřovat ten vývoj současné společnosti jenom určitými předem vymezenými koridory a všechno, co by podopilo ty bytní obory, to úplné poznání nebo ten skutečný pokrok, zejména který by byl doplněn tím duchovním pokrokem, tak v těch různých oborech zkrátka nejsou. A mně přišlo, že ty dějiny jenom mi to umožnilo vidět ty širší souvislosti. To je velmi zajímavý. Vy jste tam už zmínil, že rozlišujete pojem historie a dějiny. Můžete vysvětlit divákům, jaký tam vidíte rozdíl? Tak při dotyku zase použiju to slovanství. Tam jsem narazil na to, že každý pojem v tom slovanském pojetí má nějakou vibraci, nějaký obraz v jednomotném světě a tam se potvrzuje pravda, jestli to, co vyslovuju, tak v tom jednomotném světě dělá tu stejnou práci. A takže vlastně i rozklíčování pro moderního člověka skutečnou rezonanci funkcí v jednomotném světě je velice důležité, pokud připustíme, že to, jak vytváříme myšlenky a skládáme věty a používáme slova, ovlivňuje naši realitu. A to nejjednodušší vysvětlení je, že historie by se rozdělila do dvou slov, his tory, čili z jejich tory, a že to je uměle vytvořený příběh o minulosti na zemi, lidstva na zemi. Čili, říkám, ten krajní vysvětlení by bylo, je to uměle vytvořený konstrukt. A pokud by se použilo slovíčko dějiny, takže v tom slovanském obrazném systému v jednomotném světě, by to znamenalo, že mluvíme o skutečných událostech, které se skutečně v minulosti staly. A to je ten zásadní rozdíl, kdo používá historii a kdo používá dějiny. Už jste se tam toho taky dotkli na začátku. Říká se, ovládni jejich dějiny a ovládneš je samé. Může to být třeba důvod pro to, proč někdo chce přepisovat ty dějiny a tvořit historii? Tady bych si to dovolil trošku rozšířit, protože to téma je úplně univerzální.
opět na všechny oblasti lidského poznání. A ten smysl je v tom, že si někdo vytvořil monopol na to, co se většina lidstva má dozvědět, jak má přemýšlet a jak má chápat tu realitu, ve které žijeme. S tím, že z toho se dá i dovodit nepřímo, že určitá část společnosti, nějaká elita, vyvolení, mají přístup k širšímu poznání, které se blíží více realitě, více skutečnému způsobu fungování vesmíru a člověka v něm. A vypadá to tak, že špičky elit, které řídí tento svět, zase ale teď v tom špatném slova smyslu, mají mnohem obsáhlejší poznání o této realitě. A na základě toho pokročilého poznání jsou schopni s tím vědomím lidstva manipulovat, protože lidstvo jako takové má nižší kapacitu vědomí, nižší schopnost poznávat tu realitu, pokud samozřejmě se ta schopnost nerozvíjí. A že uměle jsme v jakémsi zvláštním režimu, abychom se k nám pokročilé, pravdivé informace o vesmíru, o stvoření nedostali, protože v ten okamžik bychom znali jak způsob fungování vesmíru, tak bychom okamžitě v tom rozlišili i fungování té matrice. To je to, jak nám kontrolují, jaká je Mendelova soustava prvků, jestli je zem plochá nebo kulatá, nebo hyperbolická, nebo jiná. Jaké je skutečné uspořádání hvězdných systémů, planetárních systémů kolem Země. A chci říct, že tady se i dovozuje, nebo i způsob vytváření nemocí, způsob jejich léčení, způsob výkladu pro to nemocného, pokud on sám neví, proč si nemoc vyvolal, tak někdo vědomí mu to přeloží do jazyku, ve kterém to jeho vědomí operuje, aby tomu porozuměl, že nemoc je učební cesta jeho dalšího vývoje. Takže jenom chci říct, to není jenom v dějinách. Já to vidím univerzálně celou škálou společenských i vědních oborů. A někdy mě z toho mrazí až v zádech, že ten film Matrix má opravdu reálnou podobu v naší společnosti. A že jenom někteří, kteří jsou jemnocitlivější nebo bádavější, tak pravděpodobně teď s náma rezonují na stejné vlně, že ten Matrix je kolem nás, že v těch vědních oborech nebo oblastech alternativy, kdo kam byl nejvíce vtažen, tak tam zjišťuje, že společnost vůbec nežije podle vesmírných principů, že na základě toho kontrolovaného poznání jsme nuceni dělat chyby, chovat se chybně, chybně chápat ty události, procesy. V podstatě, poněvadž nám ten systém dobře tu realitu nepopisuje, tak v podstatě jsme neustále v jakémsi karmickém kole našlapování na stejné hrábě, jako kdyby nám někdo chyběl. Ale ty hráby nám tady nastavuje ten systém, protože na v tom neustálém kolečku chyb a omylů nech se s něho pustit. A jako by nám ji dokázal, tady jsou ty hráby, už si toho konečně všimni. To je ten Matrix. Chápej ty souvislosti a už nemusíme tak úpěnlivě věřit tomu Matrixu, těm vědním oborům, těm ústavům, protože i oni jsou součástí předem nadefinovaného pohledu lidstva na Zem, na tu realitu, a že najednou se může lidem zbourat všechny honosně vystavěné instituce, vědecké práce, spousta vědeckých pořadů, historických filmů, středověkých filmů. A dovedu si představit, a to možná uvidíme, jak to budeme rozvíjet, že člověk, který nemá nějak předem nachystané vědomí, aby o tom byl schopen přemýšlet nebo pochybovat v tak obrovském rozsahu,
tak ten člověk se toho zalekne a znovu se vrhne k těm svým jistotám toho systému, toho matrixu. A je dokonce ten matrix i hájit a budovat. Že proto normální vědomí je to obrovský nápor, že všechno mohlo být jinak. Že všechny opěrné body v tom životě, kterým věříme, že by najednou pominuli. A co potom v tom prázdném prostoru. A to je potom to nejzajímavější, co potom v tom volném prostoru, když vznikne. Mě k tomu ještě napadá, že když lidstvo vlastně přijde o přístup ke svým pravdivým dějinám, tak do jisté míry nemá šanci se poučit ze svých chyb a můžou vůči němu být používány stále stejné metody manipulace. Může se to všechno neustále jaksi opakovat. Zkusil bych tento směr, o kterým teď chvilku budeme mluvit, rozšířit. V tom smyslu, že ten reset musel vytvořit nějakou zvláštní unikátní příležitost, aby budoucí zamýšlené lidstvo mohlo být vmanipulováno pod nějakou totalitní kontrolu a řízení. Jinak řečeno, muselo být odstřiženo katastroficky od původních technologií poznání a přenosy těchto informací a následná devastace toho prostoru, čili továren, životního prostředí, snížení vibrací, vymření podstatné části populace umožnilo, že byl zaveden nějaký umělý způsob systému té matrice. Toho, jak lidi mají, jak se jim vysvětlí, jak ta příroda funguje, jak fungují vesmírné zákony, jo, až do těch rovnic, které se učí na středních vysokých školách. A já bych se zeptal, v alternativě je jednoznačné, že funguje volná energie. To znamená, že by se dalo dovodit, že musí být matematické, fyzikální, chemické vzorce, kde jejich součástí těch rovnic je i popis fungování volné energie a éteru v tom. Čili dovozuji, že spousta rovnic týkajících se této oblasti je neúplných. Čili nepopisuje realitu zohledňující o fungování a přístup k volným energiím a práci s éterem jako nejjemnější substancí. A takže když se vrátím k tomu, co jste řekla vy, vy jste tam naznačila, odkryla jednu důležitou věc. Já ji zkusím pojmenovat úplně jako zásadně, aby byla jednoznačně upřená na ní pozornost. Rozlišovat pravdu a lež. Pokud tady někdo dokázal zavést systém, který je kontrolovanou a omezenou částí poznání této reality, a to lidstvo to není schopno rozeznat, co je pravdivé a co je sfalšované, tak na základě toho si ten, kdo tuto matrici, matrix řídí, a přisvojuje právo s tou většinou lidstva, kromě té elity, která má přístup k vyššímu poznání, a mluvíme teda o té většině jo, lidstva, tak si vyvozuje proto moc a právo manipulovat s vědomím těch lidí jakkoliv. Pokud nerozeznají, co v té manipulaci je pravda a faleš, nebo umělý konstrukt, pak je ta společnost celá vydána v pospas toho, kdo to řídí. Ať jestli to jsou dějiny, kosmologie nebo léčitelství nebo jiný vědní obor. Ty speciální třeba ty volné energie, což mě nějak bytostně cítím, že to tady ta společnost nedávná běžně používala. Takže říkám, pokud se věří o umělým věcem, máte před sebou člověka, který to není schopen rozpoznat a proti sobě vlastně vám sedí manipulátor, tak už nejsou omezeny žádné hranice, jak ten manipulátor bude ten prostor manipulace využívat a neustále rozšiřovat. A samozřejmě si ho pohlídá, aby ten manipulovaný člověk ten prostor manipulace neopustil.
A teď si vemte, a kdyby se začalo aspoň u části obyvatel, asi by to reálně mohlo být mi tak jako blízké vzít si příklad na dětech. Kdyby aspoň část dětí a v té alternativě dostala celostnější světonázor, který by obsahoval širší popis reality a ty děti by v tom širším popisu reality i znali uvnitř, jak funguje Matrix, takže by ho znali zevnějšku, ne uvnitř, ale zvnějšku. Tak by to znalo, že ty děti s tím rozšířeným světonázorem by postupně rozšiřovaly schopnost vědomí chápat větší a větší jednotnou část reality, fungování vesmíru. Staly by se velmi silnou sílou narušení celistvosti a nemínnosti Matrixu. A ten Matrix na základě toho, že určitá skupina dětí nebo lidí i dospělých vidí širší část reality, tak ten Matrix jako takový by začal ztrácet svoji sílu. A i ty lidi, kteří stále věří tomu Matrixu, tak i pro ně, kteří se cítí být uvnitř toho Matrixu, tak i pro ně by ta neměnnost a stabilita Matrixu byla významně narušena, protože mezi nimi by tady chodilo podstatná část vědomých lidí. A to zkrátka jako kontrola Matrixu už by opravdu se začala hroutit. Máte pravdu, v tomhle já vidím taky jako cestu dopřát tím dětem jiné než institucionalizované vzdělání. A s tím souvisí i další věci. Ale pojďme k tématu Velké Tartárie. Než se k tomu dostaneme konkrétně k Velké Tartárii a k resetu, tak myslím si, že i diváky bude velmi zajímat, z čeho čerpáte ve svém bádání. Primárně to byl zájem o slovanství a bylo jako velice zvláštní, že a při těch, samozřejmě první jsem začal čerpat z oficiálních zdrojů. A oficiální zdroje nějak naznačují, že Slované byli neskrotní, svéhlaví, měli své bohy, své rituály, svůj rodový systém a jejich přeprogramování nebo přetažení z jejich víry do křesťanství byl velice problematický, byl posetý spoustou násilí a spoustou válek a spoustou utrpení a spoustou mrtvých. A takže to bylo takové to vodítko přemýšlené tím, jak je možné, že nikomu nebylo dovoleno žít a vychovat své děti, žít v nějakém rodovém slovanském systému, který patřil k té společnosti a že tady přišel někdo s právem silnějšího, aby určil, že a tento způsob života, tento světonázor musí být ukončen, je nevhodný, je špatný a jako kdyby určil, že budoucí světonázor na planetě Zemi bude bez toho slovanského světonázoru. No a samozřejmě pro mě to bylo takové ty náznaky v těch oficiálních dílech, knihách, historii byly pro mě nedostatečné, tak intuitivně jsem cítil potřebu se mnohem přesněji zorientovat, co ta společnost v sobě nesla, čím žila. A zatím, když to řeknu jenom intuitivně, jenom jednoduše, ten, i to slovíčko teda slovanský používám jako pracovní, protože tam mi přijde, že to snad vypadá, že i ta společnost před tím posledním resetem se sama sebe nemusela nazývat slovanskou. Ale dejme tomu jako pracovní a začíté pojmenování to můžeme používat. Tak najednou mě přišlo, že mě bytostně zajímá, co se dá o té společnosti zjistit, že jí nebylo určeno zůstat tady na planetě. A cítil jsem, že rozsah toho vědomí a způsobu života té společnosti je mně mnohem blížší, než to, co žijeme tady
pro některé z nás takovým nanuceným způsobem, tak to, co žiju, to mě připadá nepřirozené a bytostně cítím, že ty Slované drželi něco, co bylo mnohem blíž k té realitě, k tomu vesmíru a k tomu veškerenstvu. Velká Tartárie. Většinová společnost vůbec nemá ponětí o tom, že tato země kdy existovala a přitom v relativně nedávné době byla součástí map, kde tato krajina ležela a bylo naše území také její součástí? Je zvláštní, že asi před 10 lety, možná 15 lety, by ta společnost v té alternativě se tolik nezabývala mapama, na kterých je z nějakého důvodu Velká Tartárie. Pravděpodobně ten systém jako toleroval, že z nějakého důvodu takové středověké mapy jsou. Mapy, kde Sahara je z větší části, asi neúplně, ale z větší části zelená. Je tam spousta řek, jezera, je tam spousta megapolisů, což by pro dnešní dobu znamenalo města nejméně s 10 miliony lidmi. Stejně tak mapy středověké naznačují, že i Sibiř byla těmi 10 milionovými megapolisy poseta. A říkám, je taková zvláštní doba, jako kdyby teď, což je zajímavé, i západní alternativu zajímá najednou Velká Tartárie, a tak se najednou vynořuje větší zaostření vlastně na ty některé středověké mapy. A hlavně to, jak je ta napsaná ta Velká Tartárie, Malá Tartárie, Indická Tartárie, Čínská Tartárie. A je zvláštní, že některé ty mapy z toho období ani nejsou rozděleny na ty Tartárie. A je tam třeba po Evropě, jenom západní Evropa na té mapě jako jedna nějaký společenský systém. A pak od toho Úralu až po tu Kamčatku zase nějaký velký, jako nějaký státní útvar. Že snad, jako kdyby v té době ani nebylo tolik států, jako společnost, která měla stejný světonázor, stejné správní centrum, stejnou architekturu, stejný jazyk. Takže ještě někdy přemýšlím nad těmi mapy, kde to rozčlení na těch států není takové, jako známe teď. Jo, takové to rozparcelování světa. Takže ty mapy nějak naznačují, že to uspořádání v tom středověku mohlo být jiné. A zase bychom to mohli nazvat těmi chyby Matrixu. A pokud je mapa s Velkou Tartárií, je to, že žádné oficiální dílo historiků se o této obrovské říši státnímu útvaru nezmiňují. To znamená, že pro tu oficiální historii tato říše a toto období neexistuje. A zase pokud bychom logicky používali vylučující způsob racionální myšlení, takže pokud byla Velká Tartárie, připustíme její existenci, tak to, co popisuje oficiální historie, se snaží překrýt nějakými konstrukty, vymyšlenými popisy státních útvarů, bitev a panovníků období, které patřilo období Velké Tartárie. Takže se ty dvě verze úplně vylučují. Stejně tak, že to vypadá, že v té době, před tu poslední apokalypsou, žilo v té společnosti mnohem více velikánů, či bytostí 3,5-4 metru vysoké. Mohli bychom to doložit spousta fotkami i obrazy, že velikáni v té společnosti byli, že jich bylo víc, než nám říkají. Takže i součástí toho středověku by byly popisy panovníků a zmínění velikánů. A ten chci říct, už to, že byli velikáni, naznačuje, že to byly bytosti s mnohem větší mozkovou kapacitou. To znamená s nadprůměrnou inteligencí. A z toho se dá dovodit, že velikáni v té době byli
nějakou duchovní a technologickou oporou společnosti. Jako kdyby byli mentory malých lidí. Jako kdyby tu společnost duchovně pozvedávali, chránili, vylepšovali a řídili a byli učiteli malých lidí. No a malými lidi to už jsme my tady, jo. A byla podle vás tedy Velká Tartárie kolébkou duchovní a technologické vyspělosti na planetě Zemi? A bylo to možná jedním z důvodů, proč byla kompletně vymazána? Tady je pravděpodobné potřeba připustit, že Země je nějakým vesmírným projektem, do kterého zasahují různé mimozemské rasy, jak ty, které tady dávají svůj pozitivní klad, tak i ten negativní, se snaží tady vytvořit svoje experimenty, nějaké svoje varianty nějakého hybridního lidského genofondu a případně vytvořit takový genofond člověka, který by se dal snadno řídit a ovládat, manipulovat. Takže to je v nějakém kontextu událostí, kdy tady ty mimozemské zásahy bytostí z různých částí vesmíru, různých velikostí a i zezření nějak na sebe navazují. A to jenom takhle, aby to nebylo vytrženo v kontextu, že to, k čemu teď bych chtěl, mám takovou pracovní představu. A zase to bych se vrátil k tomu, jako kdyby někdo, kdo teď uplatňuje to otrocký způsob řízení planety Země, toho lidstva na Zemi, tak měl k té planetě největší přístup a ty pozitivní síly jako kdyby byly upozaděny. Snaží se to jenom nějakou tu destrukci, vytváření toho matrixu nějak eliminovat nebo vytvořit alternativu, aby to mělo řešení pro ty, kteří se z toho matrixu chtějí vymanit. A pořád mě tady přijde, že ta společnost žila úplně jinak. Zatím budu pracovně u toho vyjádření úplně jinak, než to, co se zamýšlelo, jak se bude společnost pokračovat po tom resetu. Aby tím resetem se spousta věcí vynulovala, zapomněla, ztratila a lidstvo se mohlo vměstnat do té matrice, která byla předem nějak naprojektována, aby to všechno navazovalo. A teď už se dostávám k tomu, abych mohl opravdu odpovědět. Připustíme-li to, že tedy byli velikáni s velkou mozkovnou, že byli duchovní, pozitivní oporou tehdejšího lidstva, nás malých lidí, že ta společnost si těch velikánů opravdu cenila a možná bychom mohli pojmenovat pracovně, že to byla šlechta, ale v pozitivním slova smyslu, než se šlechtě dal aristokracie. To byla aristokracie. A že současně v té době tady byly další jakoby mimozemský snaha o řízení lidstva a to jsou zvláštní mimozemské rasy, mají pojmenování Homo capensis. A v těch různých vykopávkách jsou to bytosti takové asi s mimozemskou DNA, mají protáhlou lebku, takhle dozadu, výrazně protáhlou lebku. A někdy se jim říká, že se snaží ti badatelé v alternativě totožnit z Anunnaki nebo z bohy ze Sumeru nebo z Egypta, či vládcové těch říší. Ale to, že nemají lidskou DNA, mimozemskou, je dokázáno. Takže zatím mi to přijde, že ta doba před tím posledním resetem, že v té společnosti jsme byli my malí lidé, asi největší početním zastoupením, a že v různých místech a říších, ty říše byly spravovány buď těmi velikány, tak to místo bylo pod vlivem duchovního vedení, a nebo byly říše, které byly pod vlivem a spravování těch Anunnaků nebo ta Homo capensis s tou protáhlou repkou. To, že ty lebky jsou i jako nedávné, ty nálezy, to, že ty nálezy jsou od Jižní Ameriky, Afriky, myslím, že i Asie a dokonce i Rusku. Takže tyto mimozemské entity se nacházely po celém světě.
Takže mě skoro, takže to hodně jakoby naznačovalo, že před tím posledním resetem ta společnost byla takového kosmologického charakteru. Ti, buď ty velikáni, nebo ty mimozemšťané, přímo tady na Zemi řídili různé říše, útvary a vedla se tady soutěž o to, jestli tady převáží ty útvary, ty říše, řízený, dejme tomu, těmi velikány, s tím duchovním a duchovní aspirací, anebo skrze ty mimozemské bytosti Homo capensis, s tím tu ambicí zotročit to lidstvo. A že výsledky té soutěže, a samozřejmě v té době, pokud mimozemská přítomnost byla zcela reálná mezi lidma, byly zcela reálné, přítomné, mimozemské, pokročilé technologie, tak nějak ta soutěž těch dvou variant tady dospěla k tomu, že to bylo vyresetováno. Snažím se dát dohromady duchované mimozemské entity, dát dohromady velikáni, který nespochybnitelně tady taky byli, nespochybnitelně tady se používaly pokročilé technologie a byla tady nějaká katastrofa, která takovou velice zvláštní kosmologickou nebo pokročilou společnost ukončila. A výsledkem té soutěže byl ten reset, s tím, že po tom resetu vyšel vítězně pouze ta varianta, která to se snaží zotročit. A tom chci říct, to se snažím dovodit opravdu nějak, abych to nějak byl schopen vysvětlit jednoduše, jak je možné, že je tolik náznaků, že před těmi 220-230 lety ta společnost byla úplně jiného uspořádání a fungování. A samozřejmě, pokud bychom toto všechno připustili, tak to nikde do té historie, do žádného šupíčku nejsme schopni to zaradit. Oni tam ten šupíček nemají na toto. Pojďme se dostat tedy blíže k tomu zániku Velké Tartárie. Vy hovoříte o teorii 4 resetů, přičemž ale se neměly odehrát někdy v dávnověku, ale v relativně nedávné době. Respektive 3 z nich už se odehrály. A pojďme se podívat na ten nám nejbližší reset, tedy ten 3. v pořadí. Kdy se měl odehrát a co se tehdy stalo? Takže opět hledáme jakési zapomenuté artefakty, události, spisy, mapy, nějaké zápisy, paměti z těch událostí, nějaké nákresy až do nějakých formů, nějakých obrazů. A tak zajímavá zmínka je, že někdy kolem roku 1816 se v zápisech zmiňuje v různých kronikách po Evropě a i v některých částech Ruska se zmiňuje rok bez léta. Nesvítilo sluníčko, byla velice se snížila průměrná teplota, nic se nevypěstovalo. A byly epidemie, hladomory a různé zvláštní úkazy, jako na obloze, že padal rudý déšť, padaly hvězdy, padaly kameny, jo. A že bylo zemětřesení, že zamrzl třeba kolem Benátek ve Středozemním moři, že zamrzlo pobřeží Středozemního moře. Že zamrzl, že se dalo projet mezi Anglií a myslím, co tam je, Francií. Že zamrzl ten lamaňský průplav. A že bylo veliké strádání, veliký úbytek obyvatelstva. A pak, že klimatologové, kteří navrtávají třeba letokulí stromu, jo, nebo různé vrstvy, které se analyzují, tak dokládají, že opravdu ten rok taková anomálie bylo. Tak je zvláštní, že my hledáme takové ty indicie v té alternativě a je potom pro nás alternativě, že, kteří se
tím vážněji zabýváme a nikdy pochybujeme, nebo jsme si i jisti tím, že to, co držíme, je mnohem pravdivější, tak nás potěší, že najdeme v té oficiální vědě, že někdo se něčemu věnoval, nějaký vědec, nějaký tým, nějaký úřad, instituce, ale aniž by tušila, že se zabývá událostí jevem, která není součástí historie. Že se zabývají v podstatě alternativou, aby pro ně ta věda udělala důkaz vědecký. Tak je to hodně potom pozbudivé, že takové klimatické mapy k tomu období existují a i ty popisy v těch kronikách toho období, co se dělo, existují. A v dnešním jazyku, v tom moderním jazyku, by to byl rok jaderné zimy. Všechny indicie, které z té doby jsou, tak popisují to, jak by vypadalo následné období po jaderné válce. Jinak na základě současného poznání se jinak nedá vysvětlit to, co je tam napsáno, zanecháno před těmi 200 lety, co se stalo. A vy jste někde hovořil i o dopadech meteoritů, že to bylo součástí některého z těch resetů. Chápu to správně? U těch starších resetů by nejsou od nás až tak daleko. Ten první, když už bychom to v pořadí jenom tak pojmenovali, by byl v oblasti narození a nástupnictví Karla IV. Na trůn o podezřelé epidemie po celé Evropě, pak nějaké zemětřesení a pak opět zvláštní úkazy komety, spousta komet, vězných nějakých úkazů a ty jako deště, rudé deště. Jsou to i takové zajímavé středověké malůvky. Takže jsou to anomálie, které jsou divné. Pak další druhý reset v pořadí by byl někde kolem roku 1670. Čili někde v období takzvané 30leté války. Třetí reset by byl v roku 1790. A tenhle ten reset, ten třetí v pořadí, využívám ten doklad jaderné zimy, takže by se dal posunout nebo přiblížit k roku 1815-1816. No a čtvrtý reset je vlastně součástí dnešního resetu, o kterého se pokouší WHO a Klaus Schwab a celá tady agenda 2030 a všechny podobné věci z těch globálních institucí. A co jenom chci říct, když jsem se díval nějaké věci kolem HARPu, narazil jsem na dva zajímavé články z armádních zdrojů, a které popisují, že armáda se relevantním způsobem studuje a testuje zbraňové systémy, které můžou zasáhnout a terraformovat planetu Země. Plošně mínit počasí, vlhkost či suchost, zapalovat velké plochy, iniciovat zemětřesení v určitých oblastech. Takže, když se vrátíme k těm resetem, jsou reálné za podmínek, že i v té době tady byla přítomna vysoce inteligentní nějaká mimozemská rasa se svými pokročilými technologiemi a využila svých pokročilých technologií tak, aby na Zemi bylo zresetován to lidstvo, se pravděpodobně vymykalo původnímu záměru. Apokalypsa reset potom byla silným nástrojem, jak ta mimozemská rasa mohla znovu civilizaci usměrnit tam, kam chtěla, s tím, že si předem řekla, jak po tom resetu by to mělo vypadat, ale část lidstva je nenapravitelná, se snaží znovu rozpamatovat. Takže tady série nějakých resetů, restartů, s tím, že část lidstva se vždycky chce navrátit na cestu duchovní,
A s přihlédnutím těm pokročilým technologiím to vypadá, že pro každý reset byly použita kombinace jiných pokročilých technologií. Nejsou stejné. Nejsou stejné. Je tedy možné, že lidstvo bylo, dejme tomu, před 200 lety velmi vyspělé, mnohem vyspělejší než je dnes. Používala se ta volná energie, byly tady ty velikáni, protože my o těchto věcech tak nějak víme, kdo se o to zajímáme. Ale mám pocit, nebo aspoň já to tak mám, že je datujeme do mnohem, mnohem starší doby, než že se toto všechno mělo dít před 200 lety. Tak proto mě potěšilo a jsou rád, že když s nějakým tématem pracuju, tak i skrze ten internet dřív nebo později najdu nebo si dohledám věc, která mě potřebuju, jako skřípek do skládanky. Takže jsou relevantní zachované výtisky novin, černobílé fotografie a dokonce i němé černobílé videa. Mám to jakoby nasysleno v počítači, protože vím, že jakmile se v alternativě upře pozornost na nějaký skřípek chyby Matrixu, tak se Matrix snaží ten doklad zlikvidovat, zamést. Takže když na něco hodnotného najdu, tak si to hned ukládám pro jistotu do počítače, protože za chvíli se může stát, že když se lidi o to začnou zajímat, tak dané video, nebo fotka, nebo celá stránka, nebo web je vypnuta. Už nemůžete je najít. A potom si člověk připadá jak magor, že to tam bylo, někomu to člověk doporučí a ten odkaz fakt už nefunguje. A takže některé věci mám, používám právě i na svobodném vysílači do těch pořadů, kde to vysíláme s videem. Občas jsou z toho i nějaké živé přednášky, takže lidem to promítám. A když je jako zájem o to, tak samozřejmě i ty černobílá videa. My tam taky určitě divákům něco dáme k dispozici do prostřihu. A je jako dost jako zajímavé a potěšující, že tam video dokonce někde z Japonska, je tam nějaký císař na začátku 19. století. On projíždí to ulicí, tam všude stojí, ti Japončíci mávají tomu císaři, no a teď tam proběhne obr. Je tam jo, v tom kimonu a tak a stojí tam v loučku těch Japonců a normálně je živý, jo. A stejně tak ty obři jsou dost často na černobílých fotkách, což je zvláštní, hlavně teda z Ameriky. Jo. Jo, kdy jsou součástí třeba policie nebo armády, nebo je fotka jenom taková civilní fotka z ulice. Jo. Takže a můžeme se dívat, kdy byla takzvaně vynalezená černobílá fotka, někde na konci, myslím, 18. století. A na některých fotkách se stíhá zachytit i taková chyba v Matrixu, že po tom resetu pár velikánů ještě přežilo, bylo součástí tehdejší společnosti. Asi do dnešní doby se to překládá jako, že to jsou genetické poruchy. Genetické poruchy, já si myslím, že těch velikánů bylo předtím mnohem více, tvořili rodiny, normálně se rodili a poněvadž byli nositeli vyšších mravních, morálních a duchovních kvalit, tak po resetu bylo rozhodnuto, že ti, co přežili, tak dožili a už nebylo dovoleno, aby se navzájem množili. Pojďme možná ještě zmínit příklad z našich končin. Vy jste mluvil ještě před natáčením o nějakých fotografiích z Prahy, když se dělalo metro v Praze. Co se tam pod tím vlastně našlo? Myslím, že to je fotka z metra z Můstku. A Můstek se kopali, to je vlastně stavitelský technologický postup, buď se to razí v podzemí, a nebo se vytvoří obrovská jáma, tam se to všechno vybetonuje a pak se to znovu zaveze. Takže některá metra nebo stanice byly
dělány jako otevřené stanoviště. A stalo se, že někdo to vyfotil, tu jámu. A podle toho samozřejmě mluvíme ještě o tom, že po té apokalypse možná tak až 2 měsíce přibližně neustále pršel blátivý déšť s bahnem, který byl vlastně kyselé a někdy různě jako radioaktivní. Ty bahenní záplavy, oni tomu říkají záplavy, ale kdybychom chtěli nějak technologicky vlastně popsat, co se vlastně mohlo stát, tak zatím na základě toho současného poznání na to nejvíc sedí. Že byla obrovská válka, součástí té války proti té Tartárii na té severní polokouli bylo i použití jaderných zbraní, jiných pokročilých, které možná ještě neznáme, plus jaderných, s tím, že se zhroutilo dočasně klima na celé planetě a spoustu vodní páry, které v té době vytvářelo jakýmsi skleníkový efekt a bylo teplej a nebylo zima, tak ta velmi silná vrstva páry po těch výbuších, po těch požárech, po těch zemětřeseních, kdy bylo vrženo spoustu prachu do vysoké výšky, tak došlo velice přirozenému jako srážení té vodní páry a takže ty stovky metrů vodní páry najednou začaly pršet. No a už to pršlo samozřejmě s tím prachem, s tím bahnem a s tou radioaktivitou. No a v Praze to znamená, dejme tomu v tom Ústku, 5 metrů bahenních záplav, čili napršení bahna, zeminy, bláta, to. Pod tím jsou takzvané středověké, možná až antické stavby, opinění. A to zkrátka ten původní půdorys, to původní podlaží přízemí, kde ta Praha v té době byla, tak je těch 5-6 metrů mínus. A samozřejmě oficiální historie si s tím musí poradit, takže si vytvořila vysvětlení, že zaplavení toho středověké Prahy vzniklo po nějaké obrovské povodni. Po tom posledním resetu také údajně došlo k narušení energetického pole Země. Dokonce ke snížení množství prány na planetě Zemi. Můžete něco k tomu říct? Tady jsou takové zvláštní věci, které je potřeba nějak si s nimi pomoci. Pokud ta společnost přirozeně znala éter, znala o fungování vesmíru, měla mnohem větší povědomí než my, používala volnou energii, to znamená, že jejich myšlení bylo mnohem jemnější a v mnohem větším rozsahu té realitě rozuměli. A poněvadž znali toho mnohem více, tak měli mnohem větší možnosti zmotňovat, stavět různé stavby. Někde bylo i náznak, že když se v některých částech stavilo metro, třeba v Londýně, tak to nebylo tak, že se stavělo, ale že se jenom vybagrovalo to, co tam po těch bahenních záplavách se to metro původní, to v té Tartárii, co bylo zatopeno. Takže některé metro se nehloubilo a jenom se vybagrovalo všechno, co se tam naplavilo. Takže chci říci, že vypadá to tak, že proces vytváření projektu a jejich zmotňování na základě k nekonečnému přístupu boží energie tak v podstatě mohli stavit to, pro co se rozhodli. Takže to přemýšlení v procesu v mantinelech, kdy v podstatě ty mantely nemáte, protože volné energie máte neomezeně a nikdo ji nespoplatňuje, nikdo ji neomezuje. Není možné, aby někdo tvořivost té společnosti omezoval. Takže pro co se ti projektanti, tvůrci rozhodli, to se v nějakém procesu zhmotnilo. A když tedy v alternativě se dost často mluví, že budeme z 3D zestupovat do 4D a do 5D, tak v té analogii mi připadá,
že ta společnost tehdejší mohla, nebo bylo to podobné, jako kdyby fungovalo ve 4D. Jinak řečeno, hmota byla mnohem světlejší, mnohem jemnější, mnohem tvárnější. A pokud lidi chápali proces tvoření myšlenkou, myšlením, tak ten proces mezi myšlenkou a jejich zmotnění v realitě, která mohla být mnohem pružnější, byl mnohem efektivnější a rychlejší. Takže někdy mi přijde, že ten jemnohodný prostor té společnosti byl mnohem jemnější, s mnohem většími možnostmi a že tím brutálním vylidněním té společnosti, tou válkou a tou tragédií, se tak zhutnilo život na zemi, tak se snížilo povědomí o té realitě, že potom ten výsledek je, že většina lidí jsou čistí materialisti a věří pouze v čistou hmotu. A je pro ně neuchopitelné, když jim řeknete, že všechno ale vzniká v hlavě, v ideji jako myšlence. A pak tím procesem to ten člověk dostane do hmoty. I ten stůl, to kladívko, lyžičku. Tak jenom chci říct, že někdy mě to málem bych ukápl i se zíčkou, protože mi přijde, že k té společnosti mám nějak velice blízko. A mi přijde, že když se s lidma potkávám, které to zajímá, tak dokonce se mi stává, že i ženy, já to někdy pojímám dost často jako muž, jo, že jsme stavěli letadla, vzducholodě a cestovali hvězdnýma branama mezi vesmírem, že to bylo normální. A potěší mě, že některé ženy při těch svých vizích nebo v intuici mě svým jazykem popisují přesně to, co já cítím jako muž. Jo. Většina lidí, kteří stejně jako já jsem prošel vzděláním jako elektroinženýr, a když jsem se snažil přes nějaké návody něco postavit, tak to zkrátka nešlo. A když jsem to s přáteli, který to taky jako zajímalo, jsme to volně probírali, tak oni řekli, ale aby ti začala fungovat volná energie, tak musíš z větší části zapomenout na to, co jsi se naučil tady. Protože tak, jak tě to naučilo, tak tě to naučilo tak, aby tyhle ty technologie a volná energie nemohla fungovat. Jo, ten pohled, jak se vám vysvětluje ta realita, ty různé rovnice, jak je ta Mendelejevova tabulka bez toho éteru, tak třeba chemik některé slitiny, které jsou pro nás, oni říkají, no ale my tu slitinu nedokážeme vyrobit, ona je mimozemská. Ale když byste měl návod na Mendelejevovu tabulku, která by byla úplná, včetně éteru, a byly by tam správně do sloupců a řád sestaveny ty prvky, tak najednou zjistíte, že ty elementy té pevné reality jsou postaveny správněji a že uděláte mnohem víc speciálních technologií, slitin a materiálů, které podle současné tabulky nelze udělat. A to, aby jsme se dostali k těm pokročilým technologiím, je, že nezjišťujeme, že to, co je součástí oficiálního vzdělání, tak je uděláno záměrně tak, aby to v tom operačním prostoru toho vzdělání nefungovalo. Nebylo možné vymyslet. Já bych se vás chtěla na závěr zeptat. Jak jste se k těmto tématům vůbec dostal a jestli jste si třeba rozpomenul na to, že jste byl v minulosti součástí Velké Tartárie? Tak mně přijde, že nevím, jestli úplně jsem byl součástí té Tartárie, což připouštím, že předtím ty předchozí civilizace nebo jejich části se mohly jmenovat jinak. Bytostně nějak cítím, že potenciál člověka
je mnohem větší, než nám tato společnost vysvětluje. Ten potenciál je mně bytostně blízký. A jako kdybych tím hledáním přes to slovanství se snažil dopátrat, že se mi to nezdálo, že mám nějaké hmotné důkazy, že to tak opravdu je. A stejně tak, jako mám přání se potkávat s lidma, kteří taky nějak tuší, že ta skutečná realita je mnohem zajímavější, rozsáhlejší a mnohem tvořivější. A že vlastně dělají v nějakém svém oboru stejnou cestu jako já. Takže každé setkání s těma lidma, jak jim září oči, protože v tom své oblasti oboru něco objevili, mají ten svůj důkaz o narušení Matrixu, že jestli ten Matrix vidí mimo Matrix, tak z toho mám obrovskou radost. A jak jste se k tomu dostal, k těm tématům vůbec? No to bylo původně opravdu to slovanství. Tam to všechno začalo. Nevím, kam to všechno ještě povede. Ale hodně si přeji, aby nás na té vlně, která o té konečnosti této reality v tom Matrixu střízlivě pochybuje. Nejsou to sluníčkáři nebo nějací obláčkáři, ale opravdu jsou schopni s tím dobře pracovat. A já bych si hodně přál, aby jsme vlastně znovu zpřístupnili lidstvu, nebo aspoň část lidstvu, tu možnost žít tady na Zemi jinak, než v tom systému, než v tom Matrixu. To si myslím přejeme všichni. Já si myslím, že těch témat, které bychom mohli rozebrat, je celá řada. Milí diváci, dejte nám vědět, jestli byste měli zájem o to, aby jsme ještě v budoucnu něco s panem Mojmírem natočili. Nicméně dneska vám moc děkuju za rozhovor. Děkuju, že jste za námi přijel. Tak mi to pozvání potěšilo a chtěl jsem vás vidět taky oba dva. Vás i tady s manželem v režii a vás taky osobně. A vám, milí diváci, děkuji za sledování a vidíme se zase v příště v Klenotech života. Pokud ještě neodebíráte náš kanál, můžete tak učinit dole pod tímto videem. Budeme rádi za váš komentář, like a za sdílení tohoto rozhovoru na sociálních sítích. Děkujeme a mějte krásné dny.